Zase hlídám tu páne, pak se mi nekroutí. Teďko budete to samý a budete ho přitahovat. Chytněte se, kdybyste chtěli dělat pátko, budete ho přitahovat k sobě, jo? Pojde. Tak vyskočíš nahoru, trošičku dopředu, jo. A já do tebe strčím to vzduchu, myslím, že ty musíš tohle zastavit a stát to, pojď, jde výško, hop, tak a stojí zase, tak, znova. A do měka, a hodíš, hodíš, já stavu. Okay, put me a cassette and a cigarette.